Ahoj, dneska vás vezmu do oblak, tedy pokud vás zajímá, jaké to je letět balónem. Myslím totiž, že někdy není od věci podívat se na svět tak trochu z nadhledu a připomenout si, že i ty nejbláznivější sny se vám mohou naplnit a že můžete zažít i věci, o kterých by vás ani nenapadlo snít. Jinak, kdo mě ještě neznáte, tak mý rodiče mi dali jméno Zuzka, ale tady v tom online světě jsem známá spíš pod jménem Aves. Proč Aves a jaká symbolika se zatím skrývá, to můžete zjistit někde nahoře na odkaze. Jinak kdysi jsem vítala turisty na letišti, třeba na Srí Lance, ale dneska provázím spíš tím vnitřním jiným světem, tím neduálním jiným světem neočekávaného a nepodmíněného. Tak tam pojďme společně nahlédnout. Napadlo by vás třeba, co všechno lítá? Ano, tohle všechno. Jak vidíte, ještě před letem jsme se byli podívat v muzeu výroby balónu. Kromě hořáků, lahví a jiných exponátů tam můžete vidět i první koš vyrobený v České republice. Poctivý ratanový výplet. Před lety jsem i přímo v továrně viděla, jak se vlastně vyrábějí a fascinovala mě ta ruční práce. A to se asi v továrnách už dneska totiž moc nevidí. Jinak, muzeum balónu je na zámku Radešín, což je asi hodinu autem od Brna. A ten od roku 2005 vlastní rodina Kubíčku a ve spolupráci s památkáři se ho snaží opravit. Na zámku jsem před lety i s dcerou pár nocí dokonce přespávala. No, to proto, protože paní Kubíčková je totiž už pár let mojí věrnou studentkou, učí mi angličtinu. A na videu ji můžete i zahlédnout, byla totiž naší pilotkou. Na zámku se kromě možnosti letu balónem i s přespáním případně pořádají i pilotní kurzy. To, kdybyste se toužili naučit létat i vy sami. V muzeu balónů mě pro tohle video asi nejvíc inspiroval dokument o zrodu výroby balónů v Čechách. O Alešovi Kubíčkovi. Ten si totiž v 80. letech usmyslel, že si postaví vlastní balón. A nebylo to vůbec jednoduché, tady totiž nikdo nevěděl, jak se něco takového vlastně dělá. A vidíte, nakonec jeho továrna je jedním z největších výrobců balónů vůbec ve světě. Postavili si dokonce i vlastní továrnu na textílii, ze které se balóny šijí. Měli byste si až takhle daleko jít za svým snem? Z mé zkušenosti vím, že někdy stačí prostě naslouchat tomu, po čem toužíte. Jo? A nedbat na ty škarohlídy kolem. Já jako malá například v 80. letech toužila cestovat. Jo? Šílenství. Chtěla jsem být jako Richard Halliburton a procestovat celý svět. Rumunsko mi totiž fakt bylo málo. Jo, a spíš než ruština mě zajímala angličtina, francouzština, španělština nebo dokonce arabština. Nemusíte rezignovat na své sny, jo, protože to prostě zrovna vypadá, že to jako nejde. Jak říkával můj učitel jezdectví, všechno jde, když se chce. I překonat gravitaci. Musím říct, že při tom všem natáčení a pomáhání s košem a nafukováním balónu jsem ani neměla čas být nervózní. Ale letěla se mnou i má dcera a matka a pokud vím, ani žádná z nich z letu žádné nervy neměla. A než jsme se nadáli, byli jsme všechny čtyři ve vzduchu. Žádné divoké rozjíždění a odlepování od země jako v letadle. Ani žádné zaléhání v uších. Jen nás, pravda, paní Kubíčková před odletem trošku pobavila, když nám popisovala, jak se máme přesně držet a chovat při přistání. Ale o tom ještě bude řeč. Teď letíme a pojďme si to užít. Dozvěděla jsem se, že se obvykle létá buď brzy ráno, já paní Kubičková mi potom hold někdy přijde na hodiny angličtiny trochu nevyspala, anebo večer. I náš let začal večer, někdy po 6. hodině, a tak můžete na videích z letu krásně vidět tu dualitu, jo, mezi světlem a tmou. A vidíte sami, jo, vždycky závisí na úhlu pohledu. Letět balónem nebyl nikdy nějaký můj velký sen, ale na hodinách angličtiny právě s paní Kubíčkovou pro mě bylo vždycky hodně zajímavé slyšet a dozvídat se o tom, jak to vlastně v tom světě balonového létání chodí. Že je možné přelétávat v zimě Alpy. Jo. Nebo že v balónu to neprofukuje. Tak jistě, protože vlastně ten vítr nás unáší. Nebo o tom, jak se balóny vyrábějí. Já netušila jsem třeba, že švadlena nemusí šít jenom šaty, ale že se může uplatnit i při šití balónu. Třeba ve tvaru ryby nebo katedrály. A věděli jste, že ten Lunalon a Teralon, takové ty balónové velké modely měsíce a země, které chodili obdivovat tisícovky lidí v Brně,
byly vlastně vyrobené tady v té brněnské továrně na balóny. Balónové létání má pro mě jedno specifiko. A to je možná i důvod, proč jsem se nakonec rozhodla tady tohleto video natočit. Jste v něm odkázaní na přírodní živly a také na schopnost tím rozumět a spolupracovat s nimi. Je to tak trochu taoistický koncept, řekla bych. Můžete letět nahoru, můžete letět i dolů, ale jak rychle poletíte dopředu, nezávisí na vás. A doleva zahnete, jenom když to tam fouká. A nebo když víte, že tam dole to fouká právě tím směrem, kterým vy zrovna chcete letět. Že pokud si chcete let balónem užít, je to podle mě jako v životě. Zahoďte strach a snahu určovat, jak rychle a kam poletíte. Váš úspěch a schopnost se vlastně odvíjí od toho, jak moc umíte nejít proti větru. A tam ve vzduchu se pak naučíte i ocenit měkké přistání. A pochopíte, proč vás na konci vašeho prvního letu pokřtí jménem větru, ohně, vody a země. Jak se vám líbil pohled na svět z té ptačí perspektivy? My jsme ho dostali jako takový dárek toho koronavirového období, za který já jsem vlastně vděčná tím pádem. Vlastně jako moje dcera je vlastně vděčná za to, že nemusela chodit do školy. Protože my bychom jinak v tom období, kdy jsme letěli tím balónem, byli na dovolené ve Španělsku. Ale protože já se svojí téměř 80-letou matkou v současné době nikam do Španělska jet nemůžu, tak jsem jí domluvila něco jiného. Něco, o čem bychom ani v těch nejdivočejších snech my dvě nesměli, neuvažovali. Nás by to ani nenapadlo, že bychom někdy mohli nebo chtěli i letět balónem. Ale tady tu možnost jsem měla, jsem ji využila a jsem moc ráda, že jsme to zkusili. Jinak mimochodem, já po tom svém prvním letu vlastně už nejsem Zuzka, jsem baronka Zuzana z Řečice, což je to místo, kde jsme přistáli. Mimochodem krásně jemným dosednutím toho balonového koše na trávu pod náma. Nádhera. Jinak, pokud byste chtěli vidět nějaké další videa z toho jiného světa, neočekávaného a nepodmíněného, tak můžete využít odkazy dole pod videem. A pokud byste chtěli vidět nějaké další případné nové video, tak nezapomeňte dát odběr i upozornění na to nové video. A potěší mě samozřejmě i nějaké ty lajky, ať vím, že to má smysl pro vás nějaké další video vůbec natočit. Tak se mějte krásně, ahoj a díky!